No, je tu černý kartopáto tady s nimi, opět Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Černý kartopát na týden od 25. do 31. ledna. Ještě je leden. A já musím říct, že jsem si teď užíval sníh, který napadal. Říkal jsem si tolik sněhu, už jsem toho nezažil. Dneska nám ho tady odklízeli, takže už ho je zase pomálu. No, přijde určitě nějaká obleva a tak. No co už. Teď jsem si tady čistil ruce. Já musím říct, že jsem říkal, pořád si čistím dokola. Já jsem v noci maloval obraz. A pořád mám něco na těch rukách a znovu jsem si tady všiml, že mám barvu, tak prosím vás. Nejde mi všechno umejt, jak chci, ale všeho si všimnu. Tak, no, což mě přivádí k tématu, že jsem začal malovat ty obrazy a říkal jsem si, je čas možná na obrazy na zakázku, takže mrkněte na web, pokud byste někdo chtěl, je možný se mnou dohodnout. Můj styl znáte, na Instagramu je něco vidět, takže pokud by někdo chtěl, rád namaluju. Tak. Ale jsem tady z jiného důvodu, že? A ten jiný důvod je, že si tady vyložíme kartičky. Kartičky na co? Na příští týden. No ale čím já začnu? No já začnu padlými anděly. Padlí anděle, k dostání stejně jako všechny ostatní karty na The Game Crafter, akorát díky pandemii čas dodání asi 3-4 měsíce. Whatever. Tak. A tahle. Kolo štěstí. No báječný. Tak kolo štěstí není tak úplně špatná karta, no ne? Aspoň v tom klasickém tarotu nám přináší spoustu požehnání. Tady je to kolo štěstí trošičku takový skamenělý, protože vlastně představuje veřejný dům, kde se vystavují všichni padlí anděle. A jsou to vlastně, je to jako kdyby jsme byli zavření doma, koukali se po panelácích okolo, kdo co dělá doma. Teď chodí, jo. Že to je vlastně takový výjev ze života teď. Jo, jsme zavření doma, nebo ne všichni, jo. Ale vlastně, no teď nevím proč, teď se mi tam úplně vybavil ten film, jak on se jmenoval. Hrá v tom ten, víte kdo? Hrál v tom, je to Hitchcockův film, Okno do dvora. Já neříkám, že uvidíte vraždu, ale i koukat z okna může něco přinést zajímavého. Takže já bych to tady nechal u toho padlého anděla, že koukat z okna není úplně o věci. Já nikoho nenavádím k tomu, aby koukal do oken, ale kdo chce, zatáhne si, že? Tak. Možná nás to trošku rozptýlí, ne? Ještě se mi vybavuje, když jsem byl v Indii s Kranty, tak Kranty tenkrát seděla a koukala z vršku ze střešní restaurace tak na ulici v Dílí. A vždycky něco zajímavého objevila, takže možná, že taky něco zajímavého objevíte. Co se kde děje. Možná pochopíte nějaké souvislosti. A ten chodí v 10 hodin pro housky. Tak proč si neudělat ten týden zajímavější tím, že něco zjistím o tom, co se děje za okny. Tarot pana Rohlíčka. Mrkneme na něj. Tarot pana Rohlíčka. No radši, že to je teda věžba. A co kdo čeká, že se bude dít, když jsme doma? Nebo já aspoň jsem. Penízky přijdou. A nebo budu přemýšlet, jak je vydělám. Eso pentaklu, něco novýho musím začít. Ježiši, ty jsi špinavý. I tady radíš, no nejde to umej. Nejde to. A penízky. To by bylo dobrý, ne, kdyby nám padly nějaký penízky do peněženky, ale kde se tam vezmou? Pozor, by vám z peněženky spíš nevylítnul mol.
Jo, já to znám, když peněžence nic není. A musím říct, že to není příjemný stav, ale na druhou stranu, já myslím, že každý OSVČ to zná dobře. Zvlášť drobný živnostníci. Já jsem vlastně po novém roce zkrouhnul svoje podnikání, začal jsem dělat i něco jiného. Říkám, ne, prostě takhle to nejde. Hodně otázek přišlo teď jako na podnikání. A musím říct, že karty nebyly moc tak dost jako pozitivní, jako v tom, co ty podnikatele čeká. No. To se dotýká i mě, přátelé. Mě nepranýřujte. Tak. Takže koukat se z okna, vyhlížet peníze. No. Možná uvidím nějakou příležitost. Eso pentaklů na příští týden, co ještě může značit? Nějaký dobrý nápad, ne? Něco se podaří. Něco se podaří. Jak nahoře, tak dole. Jak nahoře, tak dole. Cíl cesty. Velbloud a princ putují za vodou. To je princip nahoře. Tichá modlitba. To je princip dole. Výheň. Tím velblouda princ půjdou a dojdou k cíli cesty. To znamená, nehledě na to, jak je situace těžká, nehledě na to, jak je situace těžká, dojdou k cíli. Ale zajímavý je, že velbloud a princ putují za vodou. Možná ale každý vyrazil na cestu sám. Je to možný, že mám akryly na hlavě? No je to možný, přátelé. Tak. Velbloud a princ putují za vodou. Prostě nečekali, že půjdou s někým. Setkali se. Je to v záměru. Takže mít oči otevřený, tak jestli kolem mě není někdo, kdo by mi mohl pomoct. Nemusím jít sám. Tak. Anděle hvězdného Avalonu. Ty jo, vypadly mi tři karty, to je podezřelý. Tak to vezmeme letem světem. Tahle je první. Aridliel, vykoupení, postup. Vafahiel, skromnost, úsilí. A Michiel. Pomíjivost, odevzdání se, obruč. Tak. Aridliel. Je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. No, to není moc populární. Přijmit, co je, poté konej a opust situaci. To je to, co jsem říkal s těmi OSVČ. Třeba bude už na čase něco uzavřít. No. Jak bys o sebe mohl pečovat? Je otázka. Je jednoduché pečovat o sebe, když se ti daří. A tak si dojdu tadyhle na solárko, a tady si dojdu na masáž, a tady si dojdu, já nevím, do wellnessu. Je jednoduchý pečovat o sebe, když se ti daří. Ale jak o sebe budeš pečovat, když se ti nedaří, ha? Jo, možná jsi předtím došla na pedikúru. Teď si asi uděláš sama. Jo, možná si platila Spotify každý měsíc. Možná si teď budeš ráno broukat sama. Rozumíme? Vafahio, skromnost úsilí. Do všeho bude teď potřeba dát obrovské úsilí. Není to o tom žít v extrémech, i o tom postupovat pomalu, uzemněný a hlavně nic nevymýšlet, prostě být jednoduchý. Michiel, pomíjivost. Jak docílíš čistého záměru je otázka. A odpověď zní, odolávej nutkavému snažení a
Tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Odolávej nutkavému snažení, že něco musím udělat. Něco musím. Prostě musím si něco prosadit. Ale jsem si přece naplánovala, že se půjdu vykoupat do ledové tříště. Do jizery. Když jsem si naplánovala, že se pojedu podívat na Štěpánku, nebo na přehradu, nebo... Odolávej nutkavému snažení cokoliv udělat. Tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. To znamená, není všechno dobře, není všechno špatně. Dej prostě na svůj pocit. Teď cítím, že mám být doma. Teď cítím, že mám někam vyrazit. Duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než ty. Obruč ale držet můžete spolu. Vše pomíjí i vztahy. No možná nám tady někdo touží po vykoupení z nějakého vztahu, ale bylo by možná praktičtější teď nikam jako nespěchat, nikam se nedrat, prostě být jednoduchý, nesnažit se o nějaký extrém, něco rozhodnout, a pokud ten vztah má pominout, tak pomine i bez toho, aniž bys to rozhodovala. No tak si popláčeš. No a co? Tak. No a teď na spodku balíčku Ganiel, očištění srdce upřímným pláčem. Nebudu tady nikomu šahat do svědomí, jestli používá slzy k tomu, aby přesvědčil svého partnera, aby s ním zůstal, nebo jestli někdo roní slzy upřímné, to už si každý musí procítit sám. Zlatý kartopád. Jo. Zlatý kartopád. Někdo se tě dotkne a ty vyjekneš. Sundej si to brnění. Ukaž svou zranitelnost. Zranitelnost je dobrá. Umožní být druhým lidem k tobě být laskavější. Křič, pokud je ti zle, ale dělej to někde v ústraní. Protože by to taky mohlo někoho doústranit. Neubližuj ostatním. Jak jsem říkal, nebudu nikomu šahat do svědomí. Tak. A hvězdné poselství. Hvězdné poselství. Co kdybys už nedošel ke svému cíli, což nám relativizuje? Cíl cesty u Velblouda a prince. Aha, Velbloud a princ, to může být ty a někdo jiný, ty tvůj partner, ty a tvůj kamarád, ty a tvůj šéf. Možná, že nám tady celý ten výklad se snaží jenom naznačit, že se snažíš spojit něco a nevíš, jestli to je dobře. Nevíš, protože neusiluješ o čistý záměr, ale o prosazení svého. Takže to bude chtít asi vlastně celý pustit. Objektivnost neexistuje. Proč se někomu snažíš dokázat, že dělá blbě? Že koná tak, jak koná? Že se rozhoduje, jak se rozhoduje? Proč to prostě jenom nepřijmeš, jak se rozhoduje, jak koná? Zraňuje tě to? Tak partner může mít jiný pohled na svět. Chceš mu vnutit ten svůj? Je to důležitý? Nebo můžete bejt vedle sebe, každý se svým názorem, aniž by jeden dělal uraženýho? A nebo je čas prostě odejít? A dozrálo to v tobě? Možná já, možná jo. No jo, ale co když vás něco váže spolu? Finance. Třeba jich teď moc není, možná proto vyhlížíš z okna každou příležitost, jo, kam bys zdrhla. Možná vyhlížíš, kde bys co vydělala, protože kdybys vydělala, tak už bys tady dávno nebyla. A kolo štěstí nabízí nespočet padlých andělů, za kterými můžeš běžet, když ti doma je ouvej. Takže on ten výklad je trošku o útěku.
Trošku ouděkuje. Jakmile se to doma přihustí, tak začnu snít o nějakém princovi, se kterým bych odsupitala na konec světa. Ale ouvej, já uteču a stejně se tý výhni nevyhnu, protože se jenom přetáhnu do toho dalšího vztahu to, co jsem si nevyřešila v tom předchozím. No. Teď ani nevím, jestli jsem tahal tarot pana Rohlíčka. Tahal? Netahal? Jo, to bylo to Ace of Pentacles. To bylo to Ace of Pentacles. Ace of Pentacles mě teď asociuje to jablko sváru, které házím do vztahu. Já tomu tak často říkám, jablko sváru. Protože jsme se naučili ve vztahu mlčet, neprověřovat svoje názory. Zvykli jsme si něco tiše přecházet. I partner začal něco tiše přecházet. A teď je čas si věci prostě otevřeně říct. Já to mám takhle, jak to máš ty? Bez toho, aniž bychom kolem toho dělali nějaký velký scény. A ano, můžeme pak přijít, že s tímto nechci bejt. A zařídím se nějak. No ale zřejmě prostě než dojde k tomu rozdělení, tak to chvíli dá, bude to chvíli plamený. Ale proč nehodit jablko sváru, co vás tam tak děsí? No jo, protože nemůžete dělat tichý dohody, že jo? Nemůžete se domnívat, jak to ten druhej má, nemůžete si kolem toho tvořit představy. Vlastně vás ten druhej vytrhává pořád z nějakých iluzí, pořád si něco myslíte o tom, jaké je, co dělá, jak smýšlí. A dokonce to ještě děláte chytře, dokonce ještě začnete mluvit za něj. My jsme byli tam a dělali jsme tohle a já opět vidím toho chlapa, jak mu roste žlučník. Nevím proč, opět mu roste z toho žlučník. Přestaňte používat slovo my a začněte říkat já a on. Ale neříkejte my. To není pravda v tuhle chvíli. V tuhle chvíli, podle těchto karet, to není pravda. Jako neříkám, že byste nemohli za jiných okolností říkat my a cukrblikovat od rána do večera na veřejnosti, všude na návštěvách, u kamarádek. Teď ten čas asi není. Já a on. A pozor, ještě on a ne, že je blbej. Že nebudu přece o něm mluvit tak, že je blbej, protože to ještě nepochopil. Jako když ty karty vlastně ukazují na to, jak moc koukáte, co ten druhý dělá blbě. Zvlášť mi to chodí u těch kamarádek. No představ si, co mi řekl. Je to důležitý, co vám řekl? Není důležitější, jak to máte vy? No. Takhle to nechám. Co já bych tady hledal nějaký řešení? Máte na to týden. A my se uvidíme v pondělí v černém kartopádu. No a samozřejmě je možný vstoupit do členské sekce a pak každou středu další video jednou za měsíc. Taky je možnost vstoupit do siderického kompasu, věžby pro jednotlivý znamení. Pokud se někdo výklad, může si ho objednat u mě na webové stránce. Tak. Pa, pa, pa.